ty krásná neděle. Teď tak krásná jako včerejší sobota a že se běhat. Jestli jste byli, tak vám vrtuji, jestli jste nebyli, tak vám přeji, ať vám běh se vydaří. A doufám, že stejně jako já nezapomínáte. To já. Na abecet, nemyslím teďka češtinářskou, ale spíš běžeckou. Vidím, že poslední měsíce jsem to šidil a projevilo se to samozřejmě na běhu, na stylu běhu, na ekonomice běhu, takže víte, o co se jedná, tak poručuji, ale děláte to, tak dokud se to dělali, a vy co nevíte, tak si to budeme učit spolu. První je, jsme lifting, to je práce podniků, já to zkusím předvést, možná si to budu to přivádět možná líp, možná hůř, uvidíme, takže je to práce podniků, vysloveně, jo, takhle, malinko jenom dopředu, postupně do frekvence, aby vám byla nějakým způsobem příjemná, buď to fyzický ruce, nebo volně zvěšený. Jo, a vlastně, když se toho dopadu, tak když vám pata spadne na tu zem, tak i hned se musíte odtínknout, a lepší, když to všechno držíte, kotníka, že ta pata ani na zem nejde, to si jmenuje čelem, nejsem žádnej, aby se na mě dělala větší problémy. Tady zkusím se zezadu. Abecedu vždycky dělejte po rozklusání, zasání se, rozcvičení před během a uvidíte, že za nějaký čas, všechno se svůj čas, za nějaký čas uvidíte, jak se to projeví na ekonomice vašeho běhu, i vzhledově, jak bude ten běh hezčí, pružnější. No a tím pádem, když se zlepší ekonomika běhu, tak vlastně se stejným úsilím se posunete časově dál. To znamená, výkony budou lepší. Takže tohle je lifting. A příště se naučíme spolu, nebo já se to naučím taky, protože jsem fakt to zapomněl a doufám, že tělo si vzpomene, jak ty všechny cviky nebo ta abeceda vypadá. A budeme se spolu učit a třeba to někam nás posune dál. Jak vás, tak mě. Takže krásný zbytek neděle a běhu zdar.